vás u dalšího videa z Farminku 25. Zkoušíme to dál. Tak, dneska si tady uděláme, tady máme jednu misi na kultivaci, tak dáme si tam pracovníka, ten to udělá za nás, a na chvíličku budeme dělat brambůrky. Tady stáli takový, říkám, zajímavý stroj, tak prostě na sbírání říkám s hotíkama, určitě se vám to bude líbit. Tak doufám. Tak pěkně to dostaneme. Naštěstí je to kousíček od naše farmičky. Napneme háčku a on začne dělat sám už. Tak. Určitě začnu zase naletovat Radku jako pokaždé. Tak a my jdeme dělat ty brambory. Tak vidíte, že máme tady otíky. Je tu krásnou ifu s otíkama. Vidíte, takhle, když byste chtěli jet převážet, tak vám celý ti otíci všichni naskočí do auta. Máte takhle, za bečkem to aktivujete. A jdeme na to. Ať makej pořádně. Otíci. Výhoda, že u toho, že nemusíte si ostravovat nať, brambor a že vám to berou ty brambory i tak. Tak uděláme si, nevím, jednu tu ifu. Aspoň v tom videu a takhle to je asi všechno, co bude. To je to díl. Akorát to něco tu pozbírají, tak ještě máme dost na tom poli. Nějak to testujeme, různé ty a zase, že ty brambory taky budou vypadat líp, ale vezmu ty. Že to nemá pracovníka, to znamená, když byste někde odjel, tak byste to mohli třeba aspoň vždycky by vám to udělali. Nevím, třeba ono 25 jsem viděl cruise třeba by to fungovalo na cruise já nevím. Někdy v budoucnu bychom to mohli třeba vyzkoušet. Můžeme tam zatím dělat tu misi. Tady tu pole by potřebovat vápno, porad, počkej, tady je zradej se neskrytíte. Jak kdyby se je takhle zvedli. Taky, jak kdyby to byl nějaký roboti. Aktivujete beč a zase jedou. Či víš, určitě by byl lepší nějaký ten kombajn, ten fošit na ty brambory. Nevím, co má nějaký takový je, ty 25. Anu jsem viděl.
Omlouvám se. Je to rovno. To nikam pevně hodá, zatím to máme ani tady sil na to, na to ještě nemáme. Tak až to bude víc, co pustit rozjet ze zvíře, tak to bylo krávy. No, ten to bude vykouknout, to bude paráda. A je vyhodal ty 25, takže ty mise můžete dělat několik misí, že na nás. Ale když můžete, tak můžete fakt na ty misy vydělávat, že? Potřeba nějaké prachy, tak vám, že? Já jsem tam teďka teda se jako dělám, když si to někdy zapnu ty 25, tak ty mise to je z jedné takových hlavních práci, že? Co tady dělám. No, ten Pavel s Bipem, nej? Ten odpeří. Nezdá, ale ještě celý je dost, ty mám. To je nejmodernější mašina z Kvizici. 4 otici, IFA, spás. Takové přidaj, kurňa. To flákaj. Aby už to měli hotové. Nechám si tady to, aby to tam nezavadilo. No to my si máme hotovou, že už? Paráda.
Tak, očici, ať makaj. Makejte. Tak, tady teďka. Budeme si pozbírat tu zakázku, skočíme do toho traktora. Tak, jdeme si pozbírat tu zakázku, teď. Kolik máme? 36 000, pěkný. Tak, teďka uděláme další. Jdeme si podívat, co tady máme teďka za zakázky. Co to je? Hnojení. Hnojení, co to je? Kultivace, to je 23. A celkem, no dobrá, 71 000 taky přijmem. Tak tam dojedem. Si to označíme, to místo. Tak si to označíme. A ono je to kousíček, je to paráda. Je tady na hlavní cestu. Myslím, že tam bude takový. No, vyděláme další prachy a bude to dobrý. Vidím, že tady nějaká taková mlha. A ne, něco taková mlha, jak něco moje hlavě, když mám zamlžené. Tak, teďka ještě dojedeme tam. A to video asi tak dlouho nebude. Počkej, no. Jo, je. Dostaneme a necháme ho pracovat zase přes háčko. My se budeme věnovat těm bramborkám. Většinou zakázek se snažím dělat vlastní techniku. Hodíci, makejte, za co vás platím. Kurá, kdybych to dělal já, tak já bych to měl hotové. To aj moje babka byla rychlejší. No, za chvilku budeme mít jednu plnou. A potom to budeme asi rovnou odvést, no rád, že teď jsme se projeli tady 80 a tak budeme muset koukat na ty očiky. To pole plno se bude muset povápnit, pohrát. Skultivovat.
plně očici. Normálně dáme jíčkem. Tak otíci, dejte si teďka svačinu. Otíci, dejte teďka si pauzy, posvačte a potom vás čeká další práce. Tak. Tak, já teďka si naložím tady tím traktorem. Má stačí cezerku. Ta výhoda. Ty Beniny, že je nemusíte. Tak čo, kdyby měl nějaký ten vozík, tak to má jít nějakým vozíkem. Tak, jdeme to prodat. Pojďme tady to zadní cestou jednou. Jak se vrátíme, tak to video ukončíme. Myslím, že to bude stačit, 20 minutové, jsme si ukázali další činnost, 25 jeden z takových zajímavějších módů, takže jsem se chtěl vyzkoušet. Já jsem to v minulosti pár rovníků viděl, pak prostě jsem říkal, si to stáhnu a zkusíme ty brambory a s těma autíkama. Někam prostě pojedeme, někde to prodáme, to je jedno, za kolik to je. Ten nám tam zatím udělal tu zakázku, bude dělat chvilku ještě a hodiny už jeden, paráda. Vezem cestovodu, to je jedna věc, která se mi líbí.
No, asi jsme měli tu druhou cestu, tady to je delší. Ale to je jedno. Tak za chvilku tam budeme a už to bude prodané a tak se nám zase navýšil trochu nějaký penízky. Znamená, že potom bychom chtěli dělat někdy, příště někdy siláže. Taky bychom se asi mohli asi natočit, že taky asi to bude zajímavé. Jsem taky zvědavý, mám tam dělanou silážní jámu, tak snad to bude pěkně. Ale prvně si musel dodělat ty brambory, že? Potom bych chtěl časem rozjedat i krávy, že? Koupit tam pár telat a prostě od telat to zkusit, jak to vyroste, to taky mě to zajímá. No tak já jsem taky takový nějaké větší tele, no. Tak. Tak myslím na vápnu, to bychom viděli potom. Kolik chytneme za tu jednu vlečku, ty brambor? Pěkný, 97 000, to je pěkný zisk. Za chvilku budeme 3,5 milionu, paráda. Přes to pole něco ještě bude, že? Hotíci ještě nám musí ještě zarobit. Je to třetí video z 25, to je paráda, no. Nevím, co se vám to líbí. A vím, že jste řekli, že bych nějakou modovanou mapu, ale zatím jsem nic nenašel, co by se mi tak líbilo. Jsem říkal, třeba ty agravalachy, to se mi nelíbí, to je taková mapa, já nevím. Takže si budu zkoušet tady ty věci zatím. No, už tam budeme za chvíličku. A 10 minut. To se nezdá, půl hodiny už bude pomalečku natočené. Rambovi člověk nestihl během toho videa, no tak to nevadí. To jsme si ukázali, že taky zajímavý mod na Brambovi je, že ta IFA. Tak. Slepičky už nám začaly dělat vajíčka, paráda. Znamená, že i vajíčka budeme mít. Takže nepřejedeme.
Tak, tady nám ještě trochu zbylo, to tam hodíme. Hej, tak zotíci už jsou po svačině. A ještě jenom trochu ještě ji nazbíráme a končíme. Vedeme aspoň tady ten zádech dokonce a takhle se rozloučíme. Tam je na 55, tomu tam bude zkontrolovat, co tam nestojí, co stane fláka. Co nám tam dělá tu zakázku. Makejte, ještě tady tu máte dost. Přece už pěkně kousek jste udělali, to musím uznat. Je na 55, já nevím, co se tam makat. Ty, on se ten má je fláka, pracovník, jak to? Zdechlej. Tak. No, viděl se, že ten pracovník taky nikdy dělá nějaké chyby. Dneska dělají nalety. Pak už se chytili, to dobré. Tak lidi, tak se rozloučíme. Vám, by se vám tady to video bude líbit. Říkám, zkusíme si, jak se dělají hlavně bramburky, že s IPou. Myslím, že je to zajímavý. Tak jo, tak se mějte. Čau.